je to zase trošku jiný pohyb, jo. Dobrý běžec nebude nikdy dobrý cyklista, protože má jiný druh pohybu. Radši používám kolo s brzdou, na kterým můžu provozovat, má to stejnou geometrii. Pracuju na kolech, kterým pak jezdím buď rekreačně nějaký ten závod, nebo prostě jenom trénink. Tak to kolo je velice skladný, když se rozebere, jo, největší část zabírá rám. Všechno je prostě rozebíratelný, takže z toho uděláte malou krabici. V Afghánistánu bylo dobré to, že je tam trošku jiná nadmořská výška, je tam něco přes 2000 metrů, takže tam člověk dostal opravdu dobrou formu. Jezdím tady tak 6x, 7x do týdne. Pro hodně lidí je to nudný jezdit na místě, na trenažeru, to je pravda, ale když si člověk to dokáže zpříjemnit a soustředí se na to, co má dělat a jak potřebuje trénovat, tak mu to pak časem nepřijde. Do armády jsem vstoupil vlastně hned po základní vojenské službě, když jsem zjistil, že je to asi to jediné, co mě tak v životě nejvíc baví. Hodně to je o lidech. Pokud je dobrá parta, tak se dá vydržet všechno. A taky to je o tom, že se podíváte do míst, kam se normální člověk asi nikdy nepodívá.